Tady badlej, ty vole, vypadá stejně jako ty vole, zelený vlasy. Smrt. To je to asi nějaký nový auto, ty vole, to si chci ukrát a vytunit. Vypadá to jako Pontiac. Je to rychlý. A ty si kde? Už se blížíš k tomu bodu? Máš to. A ono si ještě něčím si jakoby zvyšuje strange, ale já nevím přesně čím. Jakoby takový ty, co máš v té postavě, že jo, ty různý. Yes. Tak se ukáž, ty zrůdo. Ty vole. Teď já jo. Já nevím, co se děje. Ty ty jo. Máme stejně jo. Do prdele! Jo, takhle to je bylo, kdo začíná. Jo, to je 301, jo, takhle. To prdel, jsem pohledal. A máš 20. Do prdele. Přijde 21, vole, to jsem zvědavý. Já jsem si se točil dublem. Nevím. Jo. Aha.
kurva. Ale to jsme v píči. To píči. Ještě máš šanci. Jak to? No, protože hodíš dvakrát. Jo, máš sedmičku, aha. Poser to, poser to. No prdele, ty vole. Dobře, dobře, poser to ještě jednou to poser. Poser to, poser to. Zmrt. Jo! Musíme se dělat odvětu, protože jsem nevěděl, jak se to ovládá. To já jsem nevěděl, vole, v páce, vole. Ale jako dáme, no. Prd. Pod vody, vole, jsem opičil nějaký šipky špatný. Minimálně. Jo, ještě možná barman mi do pitní, co nasypali, jsem se nedíval. Jo. Co ti hodí do piva? Taký sráč. Po červetu a rozsekám, vole. Kde jsem šutekl, smál se ti nedívím. Jo, tady blikáš, jo. V tom baru, vole. Ty restaurace to chováš, nech to. Ale mohli jsme tady rozbít, ne? Ty vole, na mě to nějaký úchyl, rychle mě pozvi, než mě tady zabije, vole. Máš to. Jo, ty vole, ale mi tam zabral nějaký úchyl, vole, co šel dovnitř, vole. Dostaneš, kámo, dal jsem to radši na víc her, aby si nestěžoval, pak že jsi nedostal šanci. Ty odvěti. Jasné. OK. Takže mi tu pak nebreč. Tak, ready. Rozstřelovat, kdo bude začínat. To jsme hrát na střed, jo? Nevím, bylo triple 20, bylo stejně jak střed předtím přece. Podvody zase už od začátku. No jo, ty vole. Ti hodil někdy něco do pití, ne, tady, ty vole. To doufám. Máš co říkat, ty čumí nebo?
Dobře, další. Asi jo. Tam to je zase rozstřel. Já teďka nehraju. Ne, to už hraješ. Máš tam 301 už vlevo. Do prčic. No, to bude ještě zajímavý, no. Do píči, do píči. No, to se trošku netrefil, to je docela vodost, jo. O ježiši, kdo pak nám to tady přišel? Kdo pak nám to tady přišel? Dobrý. Ty mi tady volizuje pes do loktu, ty vole, já mám tady nevýhodu. Je prdel, ti to prdel, teď. Juhu! Ale to je to tvoj tým. Taký podvody. Ahoj, čiť. A vedle. Jež výjku, vole, tady profíku, vole. Do prdla jsem se přestřelil, jo? No jo, ty krámo, to jsem kretén. No, ty triple jedna. To je povedl. To pička, vole, pička, je tam sám. Ty vole, tak to tam nahážu, jak hovna na zeď, ty vole, to bylo. Určitě, vole. Teď čaruj, vole. Jak to mám jako udělat, ty vole? To netuším, vole. A hodně štěstí ti přeju. Vedle. Ne, on ti ho trefilo, jo, to bude double, to je úplně mimo, ty vole. Jo, to je úplně přesně, vole. Bylo toho, no, to by se ani trefilo ani do toho červeného, ty vole. No, to posudím. Ve to hodil slabý. To bylo hodně slabý. No, protože máš 15 sekund, jo, na ten hod, tady to máš pravo. Že? Takže jo. 6, 7, 6, 1, 5. 4. No ty vole, to netrefil. Cože, ty vole, tak to no bylo jasný, ty vole, to bylo to samý jako ty 120, ty vole. Vedle. Jistě, pane rozhodčí, tady není pětka, ty vole. Jsem král.
Nehraju, já ji taky nevidím, poradil bych ti, ale... Ve vteřině, co budeš dělat? Vteřina, co budeš dělat? Co, cože, do piči? To je svině, ty vole. Ale je ta prvná... To je svině, ty vole. A vedle! Do piči. Počkej, jak to myslím, vole. Šestka, kde je šestka? Vidíš šestku? Jo. Je to tam. To je vedle, vole. To není vedle. To je teda. To není vedle. Teď mi to ukradli vítězství. To je proto, že jsem to nezaklal. Jo, vítězství. Do prdele, ty vole. Ano, ano, ano. Juhu! To bylo vedle. Ty vole, to bylo úplně mimo. Tak jako tohle byl největší podvod v dějinách v DVD. To jsem vůbec s tím tenisem nedá srovnat. Tohle byla poctivá výhra. Ty vole, taková hamba. To by mě ani nebavilo vyhrát. Taková ostuda. Děláš, vateč. Tak jsi začal, ty vole. Já jo. Já taky míru byl dobrý týpek, on. Je tady nějaká hra, co vám chybí? To jsi teď postral život, ale víš o tom, jo. Ty vole, jakou oldschoolovou zbraní, ty vole. Já jsem to nedohodil. Tak si mě zabij teda, no. Ne, jdem. Kde jsi? Naš mandát, ty vole. Vidíš toho za to, že jsi mi přijel, tak tě honí fledí, ty vole. Proti nám opoje si mám všechno, ty vole. Ty obchody nemáme vykradený, ale ono pak, když přijdeš do obchodu, tak oni tě už poznají, když jako vykrádáš často. Myslíš, že ve mně jedno. No a oni tě pak vždycky poznají, když už tam přijdeš. A máme to očkrtný nebo ne? Já to nemám očkrtný, ale já to obchody, zajde. Obchody moc nekradu. Nevadí, tak to chci všechno očkrtný, veď. Nebo myslíš, že ne, já bych tam jen. Jo, tak je to hra, že jo, tak to, to je jasný. Mám to trošku rozsekaný. Já bych ti chtěl ukázat moji chatu na severu. Nechci. Proč ne, ty vole? Tak ty vole, bys si taky mohl koupit chatičku někde, ty vole? Nepotřebuji. Milion, abych si mohl koupit byt. Teď už máš byt. No ale ten je úplně ubohej za 300 tisíc.
Já mám dva tyhle high-end, tak ti můžu ukázat můj druhý byt s lepším výhledem. Ale ta chata je fakt lepší, ty vole. Ty vole, vraz zase mi dobře, to se zaplatíš. Ty vole, jsem tady mám zabil, ty vole. Pojď jdem čerkovat. Promiň. Já jsem neudělal, jak jsem tak běžel. Kde jsi, já tady přijedu, promiň, to bylo, vůbec to nebylo vtipný, já vím, prostě. Ne, mi se to moc nelíbilo. Ale jak jsi super běžel, ne, naivně, jak dítě, říkám, to prostě musím přejet. Sorry, už se to nebude opakovat, ale to bylo za to dveře. No, to doufám, ty. Všel, že někde nějak bych tě vykop z toho auta. Ne. Tak. Jo. Ne, jako víš, jako fyzicky. No a můžeš to udělat přes ten ten. Ne, to musím to otevřít. Musím pověřit. Já jdu čorkovat. Čekaj na mě. Na odjezd. Jdu na to. Hele, otevřel jsem ti auto. Jo. Je ten můj obchod. Hele, mě se zmizela zbraň. Ne, ne, proč mě střílí? Když střílíš, tak on to rychleji cvindá ty prachy. Ale jsi prostě ani nezačal. Jo, ty jsi úplně Jarmil, vole. Ne, prdeli, vole. Ale já mám masku, mě aspoň nepozná, co to bylo. No, sorry, já jsem tě rozstřelil. Ale já jsem neumřel kvůli tobě. Jo, mi to píš, že jsem tě zabil. Mě napsal You Die, ale nenapsala to, že mi zabil Barry. Víš, když mám masku, tak mě pak nepozná. Tyhle jsem byl čistý, tyhle se musím si k tobě a už mě honí. Tady bylo letadlo na letišti. Na druhé straně. Ne, počkej. Jo. Ne, tamhle u toho hangáru. Tak si měli jsme dobře. Protože... Tohle? Jo. Mám to řídit? Já. Ty mě vyknedlíš, ty vole. Piči. To je pro 20 lidí, nebo pro kolik. To byl bys tam zaparkoval. Už to klop. A vem to na mojí horskou chatu na severu. To se ti bude líbit, já mám luxusní garáž tam. Musíš přistát ale na silnici. Tam je i dobrá silnice na přistání. Já se zkušil na baráky. Sedíš vedle mě? Jo. Nebo zkusíme toho Lamara ještě jednou. Tam tu těžkou misi, jo? Dám ji na normál.
Někde poblíž u toho vyhlasit. Já bych si potřeboval vyrazit auto. Hele, označ mě někde poblíž u toho Gunstoru. U čeho? Gunstoru? Gunstoru je tam nějaký poblíž toho LD. On je tady poblíž nás. Gunstoru je jedině. Dobrý, tak můžeme vystupovat. To dohodlo, jak to? Krásk. Čím dávám smoke? Netuším. Vždycky mám český padák a mi se vždycky přepne se zpátky na tohle, já nevím proč. Já bych dal tady to červený kolečko, bych vystřílel. Jaký červený kolečko? Vždycky tam máš taky červený kolo kolem nějakýho toho prostoru. Koupil jsem si super heavy armor a tam máš vždycky jakoby mzáky, který musíš vystřílet. Třeba na tom staveništi a tak. Ale tady Night Vision za 17 500. Kde jsi? Ty jsi nešel to Gunstaru? Jdu, jsem díkal fejzlom. Je to za nějaký prachy potom. A kde ztratím lékárničku? A jak se oživíš? Jakoby oživíš? Tady máš automat napití, tak se napij. A nebo běž do obchodu s jídlem. A tamhle automat napití, tak se napij. Já tě pozvu, jo? Víš, jak jsem tě pozval? Na střelnici. No. Má jakou barvu. Já mám fialovou. Thank you.
Cože? Ty lepře, to byl nějaký cheater, ne, tady se mnou. Ty vole, ucho drsný. A měl jsi stejnou zbraň jako já, nebo ne? Kdo teď vybíráš ty asi? Vole, z mladé, vole. Číte, číte. To se mi tam full pletou, bo. Já ji tam schválně nechávám. To stačí. Ty jsi zase utek, jo. Ne, to už byl konec. Aha. Dostal, tak to radši vám to ukončilo samo. Já jsem to hodil každého jinam. Jak to? Já jsem na jiném serveru. Jsou tady s nějakýma maďarama, v jednom týmu jsou všichni. Jedno, tak já zajedu to. Já zajedu... žlutým a... Ale ještě budu muset asi ze psem teďka vyskočit. Tak morfuji. Morfuju.